Takže čau zdi, já jsem Ondra, vítám vás u druhé části třetího dílu. Dneska teda zase budeme pokračovat v tom spojování a zvětšování těch polí. Jak docela, ne, že by mě to nebavilo, no, já vám to řeknu zatím, nemusím to dělat.
Takže... Teďka jsem v tu chvíli, nejedna, že nebyla, ale to. Jsou ještě nějaký, nebo v tom nějaký.
tady to někde nechám. Tady asi nic s tím neudělám a do příštího budu to teda nějak, už teda zkusím nějak udělat. Takže zatím, nebo zatím, teďka už. Čau.